Čau, já jsem Michal Petrus a dneska bych chtěl rozlousknout takovou otázku, na kterou dostávám mraky dotazů. A to je, jestli tohleto zařízení, iPad Pro, může být plnohodnotným zařízením pro lidi, kteří kreslí, kteří jsou ilustrátoři, designéři, možná nějaký další kreativci. Především díky tomuhle. Tak jo, jdem na to. Já to řeknu hned na začátek, já jsem se do tohohle zařízení totálně zamiloval. A nejsem ujetej Applista, ani prostě neustívám ten kult. Mám Androidí telefon, mám PC s Windowsama. Nicméně, když jsem porovnal vlastně a otestoval všechny možné tablety na trhu, ať už ty grafické tablety, anebo tyhle ty mobilní vlastně tablety mobilního zařízení, tak tenhle ten tablet byl prostě úplně někde jinde svým levelem. Jakoby s tím, jak se dobře pracuje na tom tabletu a jak se na něm perfektně kreslí. Je to opravdu jiná úroveň. Kdybych měl jenom říct velice rychle proč, když to porovnáváme s Androidíma tabletama, teď přišly nový, že jo, Samsung Galaxy Tab, byť jsou dobrý, byť jsou kvalitně zpracovaný, už jsou úplně na jiné úrovni, tak ta síla tady v tom případě je toho iOS systému, respektive aplikací, které na ně jsou. Ty aplikace, které dneska jsou v App Storeu, jsou už vlastně hodně robustní aplikace, které dneska dokážou nahradit třeba i Photoshop. Jsou podobně jako robustní, opravdu. Ta kvalita jejich je úplně jiná, ergonomie, to, jak se používají, jak jsou vyladěný a tak dále. A to je prostě síla tohohle zařízení. Na iOS ty aplikace jsou, na Android bohužel nejsou. A když jsou, tak to není ono. Opravdu je to velký rozdíl, když pracujete na tomhle a pak přejdete na Android. Já jsem to zkoušel a je to fakt peklo. Já budu mluvit o verzi 2017. Dneska už je na trhu verze 2018, která je trochu výkonnější, má trochu jiný displej, trochu jiný design. A co je na ní asi jako nejvíc jiný, je především ten Apple Pencil druhé generace, který má trochu jiný tvar, je matný. Ale to, co je na něm asi nejvíc zajímavé, je to, že on se vlastně k tomu iPadu připojuje tím, že ho přicvaknete magneticky, to znamená, on tam skutečně drží. A můžete ho nosit vlastně s tím a tím, jak ho přicvaknete, tak on se tím nabíjí. Což tahle ta varianta musíte ji nabíjet tímhletím způsobem. Což je trochu pitomý, protože stačí o to zavadit a prostě se vám to vytrhne. Nicméně je to něco, jak nabít tu tužku velice rychle. Ono stačí nějakých 15-20 vteřin a můžete s ní kreslit, tuším, já nevím, další hodinu nebo něco takového. Jako nabíjí se velice rychle, to je super. Proč používat tohle zařízení na rozdíl od grafického tabletu, který máte připojený k počítači? Jedno slovo, mobilita. Já jsem vždycky kreslil na tabletu, já jsem už léta kreslím digitálně a vždycky jsem kreslil na tabletu a vždycky, když jsem kreslil a chtěl kreslit, nebo jsem potřeboval kreslit, tvořit, tak jsem musel sedět tady u toho stolu a byl jsem k němu překovaný a nic jiného jsem neznal. Tohle zařízení opravdu změnilo způsob, jakým pracuju. A to, že já můžu změnit prostředí, že když chci, tak si můžu zajít prostě na dobrý kafe, někam do kavárny, vzít si tam tohle a tam si prostě kreslit. Nebo vylezt někam na kopec, prostě kde je tráva a tam si kreslit. Nebo ve vlaku, prostě když jsem na cestě někam, tak můžu kreslit. A to je prostě boží. Tady se hodí říct, že existují samozřejmě i tablety, například od Wacomu, Mobile Studio Pro a podobně, který vlastně už vám umožňují vzít si ten tablet sebou. Ale není to takhle mobilní, jednoduchý zařízení. Je to prostě taková jako kráva, která je tlustá, má větráky, prostě vaří, je to těžký, kabely k tomu a tak dále. To prostě je jako nesrovnatelné s tím, co představuje tohleto zařízení a jak je to boží. Tenký, lehký, šoupnete to do báglu a jdete, prostě o ničem nepřemýšlíte. Já na tomhle zařízení hodně skicuju, ale prakticky na něm můžu dělat tvorbu, kterou můžete vidět v mém portfoliu na michalpetrus.com. Já dělám hodně komiksy, kreslím jako takový jako komplexní, velký rastrový ilustrace, i něco jako tohle nebo tamhle někde za mnou. Jako fakt. Ono to fakt spadlo při natáčení, já jsem si toho nevšiml. A skutečně dneska už jako není problém mít v těch aplikacích, můžete pracovat s PSDčkama, pracujete s vrstvama, je tam miliarda štětců prostě, který jsou dobrou alternativou k Photoshopu. Já si naopak myslím, že třeba v aplikaci Procreate, která je moje nejoblíbenější, já na ní pravděpodobně budu dělat ještě nějaký samostatný video,
tak ty braše jsou jako mnohem lepší a fungují mnohem líp než například ve Photoshopu. Níže v popisu videa uvádím affiliate odkazy, přes který si můžete koupit nejen Paperlike, ale i iPady a další příslušenství. A to se samozřejmě pojí s tímhletím zařízením Apple Pencil. Já na tom zařízení mám takový jako grip, takovou chytku, za co se mi to dobře drží. Stálo to 20 korun nebo něco takového ze silikonu. Taková jako matná. Já nevím proč tohle zařízení je o tolik lepší než ostatní stylusy od Wacomu, od Samsungu, od dalších jako jiných výrobců, jako je třeba teď jsou vlastně ty čínský výrobci jako Huion nebo XP Pen, vlastně, který se hodně blíží kvalitou těm Wacom tabletům, když tam ještě jako nejsou. Tohle, já nevím proč to tak je, ale tímhle se prostě kreslí mnohem líp, já si nemůžu pomoct. Ten feeling vlastně té tušky, jak je delší, má to podobnou jako tloušťku, samozřejmě tu tloušťku si můžete upravit podobnýma jako věcma, jako je tahle blbost. Ale je to z nějakého důvodu prostě lepší, nemá to takový ten pohyblivý hrot, je to víc opravdu jako tuška. K tomu peru bych ještě řekl jednu věc a to je to, že ten náklon toho pera, já jsem začal používat skutečně až s iPadem. Byť náklon pera je na Wacomu už dlouhý léta a podporují ho různé aplikace vlastně na desktopových systémech, tak já jsem to nikdy nepoužíval, protože mi to prostě nějak jako nefungovalo, nebo to nebylo dobře citlivý, nebo nevím. Ale zase prostě ten nástroj z nějakého důvodu jako fakt se chová jako tuška. To znamená, že když nakloníte tu tušku, kreslíte na plocho, tak to je úplně jiný jako zážitek a teď toho skutečně jako využívám. Dřív jsem tuhle funkci vůbec nepoužíval. Super citlivý, jako to je boží. To je jako fakt wow. Super se s tím kreslí. Je to samozřejmě díky tomu, že taky ten tablet má hodně nízký paralax, že mezi sklem, na který skutečně kreslíte, a mezi tou vrstvou, kde skutečně vidíte ty čáry, na tom zobrazení vlastně toho panelu, tak je naprosto minimální, téměř vlastně žádný jako rozdíl, není tam žádný prostor, což můžete si všímat hlavně u těch levnějších nebo starších modelů a grafických tabletů, že tam vlastně máte rozdíl, je tam tlustý to sklo a vy vlastně tam, kde kreslíte, tam, kde se dotýkáte, skutečně jako nekreslíte. Ta čára není tam, kde se dotýkáte a je to prostě jako nepřesný, dejme tomu nějakým způsobem, i když se na to dá zvyknout. Ale díky tomu ten feeling, ten pocit, ten dojem, prostě zážitek a vůbec je to mnohem zábavnější na tomhle kreslit. Jo? Mě už prostě nebaví kreslit na Wacomu, protože to není zábavný. Zjistil jsem, že je to jako spíš vlastně vose, než dělat jako na opravdu dobrém zařízení. Co jsem ještě nezmínil je, že vlastně, já nevím, jestli to bude dobře vidět, ale já na tom displeji mám folii, matnou folii, která se jmenuje Paperlike. A je to vlastně folie, která simuluje, více se snaží nasimulovat povrch papíru, aby to kreslení bylo víc přirozený. Samozřejmě není to vůbec jako papír, ale je to tomu hodně podobný, na rozdíl od toho vlastně lesklého kluského skla, který je tam na začátku. Vlastně ten hrot je trochu matnej, to tomu taky pomáhá a dělá to i ten zvuk. Je to takový jako, je to trochu jako jiný. Některý lidi si na to stěžují, že se jim potom nelíbí ten obraz. Já jsem si na to zvyk velice rychle a baví mě se dotýkat vlastně té obrazovky i na ní kreslit s tou folií. Je to dle mýho mnohem lepší zážitek. Ta obrazovka samotná je boží, jo? Prostě to má 120 Hz, to znamená to úplně nádherně plynulý. Je to opravdu, jak když kreslíte na papír, jako nevidíte žádný legy, žádný zpomalení. Tohle je prostě fakt jako superový. Nehledě na tu retinu jako takovou a ty barvy samozřejmě, který vám to dává. Už nejenom kreslím celý den, neživím se už jenom kreslením, to znamená dělám i jiné věci na jiných kreativních projektech, jako je například Nanic. Nanic je projekt, který přivádí digitální komiksy k životu, můžete se na to mrknout na nanicuniverse.com. Nicméně tam vlastně různí ilustrátoři a kreslíři z celého světa pro nás kreslej komiksy a já funguji jako takový art director, creative director vlastně na ty kresby, na ty komiksy, jak vypadají a dělám feedbacky na ně. A tohle je super zařízení i proto, abych si tady otevřel vlastně ty komiksy, které přijdou, ty kresby, zapnu nahrávání vlastně videa,
Teď jim zakresluju třeba, kde si myslím, že jsou ještě nějaký místa, které by šly upravit a podobně. Mluvím k tomu a pak jim to jenom prostě přes cloud pošlu a je to úplně boží. Je to úplně jako skvělej, jednoduchý vlastně nástroj, jak dát feedback někomu na dálku. A vůbec tohle zařízení je zajímavý v tom, že začíná fungovat jako periferie. Že třeba například lidi, kteří stříhají video, už dneska v aplikaci LumaFusion, což je údajně jako nejlepší aplikace na střih videa na iPadu, tak vlastně oni to používají místo myši. Jo? Že vlastně tohle je to, čím oni získávají vlastně tu přesnost v tom střihu, že se to nedělá třeba jenom prstem, ale vlastně tím narazujete nějakým svým myš. To mi přijde jako děsně zajímavý. A byť videotvůrci řeknou, že na tomhle se rozhodně jako nedá stříhat profesionálně video, myslím si, že dá, ale samozřejmě je otázka, co od toho čekáte. Jsou lidi, youtubeři, kteří se živí YouTubem a stříhají video už jenom na tomhle, ale rozumím tomu, že pokud děláte v Adobe Premiéře nebo Final Cutu a jste na to zvyklí a máte tam presety a něco všechno, že tohle prostě pro vás není jako dostačující. Pro tyhle ty lidi si myslím, že ještě pořád to tady není. Byť příští rok, v roce 2019, se na iPad blíží Adobe Rush, což je vlastně taková mobilní verze vlastně premiéry. Když jsme u těch aplikací ještě, tak zmíním, že docela dobrou alternativou Photoshopu nebo Illustratoru jsou produkty od Affinity. Je tady Affinity Photo, Affinity Designer. Jsou to skutečně už robustní aplikace, jak jsem zmiňoval. Hodně zajímavý otestovat. No a mimo to samozřejmě na tomhle zařízení taky konzumuju. Jako na normálním tabletu čtu si na tom knížky, články, koukám na filmy, na seriály, na YouTube a tak dále a je to boží. Píšu si na tom poznámky, odpovídám na e-maily. Když potřebuji psát další texty, použiju tuhletu věc. Je to klávesnice, je magnetická, takže velice jednoduše připojíte. Nemusíte nic spárovat, prostě se vám takhle spáruje. Na ní je dobrý, že funguje jako cover, takže se vám nepoškrábe displej. Zároveň ji velice rychle jako složíte a máte z ní takový jako notebook. Já nejsem expert na notebookový nebo bluetoothkový klávesnice, ale mně se na ní píše jako velice dobře, je to velice příjemný, je to mechanická klávesnice, takže tam je i nějaký zdvih těch kláves a tak dále. Takže to je určitě jako dobrá věc k tomu případně pořídit. Co si myslím, že je velice důležitý říct, je, že lidi, kteří si myslí, že tímhletím zařízením jako můžou eliminovat třeba svůj notebook, PC nebo Maca, a respektive vyměnit tohle zařízení za ten kus hardwareu, to není dobrý nápad. To zařízení ještě není plnohodnotný, respektive ty aplikace nejsou, je to odlehčený. To, co dneska můžete dělat na počítači, nezvládnete všechno tady na tom zařízení, anebo to budete zvládat tak jako nějakýma obklikama nebo horko těžko. Jo, není to úplně to samé, nedoporučuji to úplně vyměnit. Věřím, že jsou lidi, minimalisti, kteří pracují hodně jednoduše, nemají žádné složitý procesy, opravdu potřebují jednoduché aplikace a to jim vlastně stačí e-mail, prohlížeč, kreslící apka a prostě to je všechno. Ty budou naprosto šťastný a naprosto nadšený z tohle zařízení. Ale jinak obecně si nemyslím, že pro většinu lidí je dobrý to vyměnit. Cena. Jako, co si budeme povídat, to je šílený, jo, to je peklo. Je to prostě hrozně drahý zařízení. Cena se odvíjí od velikosti displeje a velikosti úložního zařízení, úložního prostoru uvnitř. Já mám 10,5 palce velikost, naprosto mi stačí. Já jsem nikdy nebyl ten člověk, který potřeboval velký Cintiq, vidíte, že já mám 13. Já jsem prostě zoomovací. Já jsem zoomovací člověk. Jiný lidi zase potřebují jako velký plátno, potřebují se na něj rozmáchnout. Já jsem vždycky šmedlal na jednom malém místě, akorát jsem si zoomoval a zbytek plochy mi byl k ničemu. Takže já jsem s tím úplně v pohodě. Potom je ještě 12-palcová verze. A velikosti jsou potom ještě vnitřní úložiště 64 GB, 256 a 512. Téhletý verze 2017. Ta nejnižší, to znamená 10,5 palce a 64 GB, dneska nová, začíná tuším na nějakých 16-17 tisících. Tohle k tomu si musíte přikoupit a stojí to zhruba 2600 korun. A klávesnice, když ji k tomu chcete, tak nějaký 4 litry navíc budete muset zase přihodit. Takže jako jste jako k 25 tisícím, když si koupíte ještě nějaký jako malý příslušenství k tomu, tak
Je to zhruba takhle drahý. Já sám si myslím, že bych doporučil spíš verzi 256 GB. Byť si myslím, že 64 může někomu stačit, tak jestli si do toho chcete nahrát nějaký filmy a potom pracovat s PSDčkama a mít je na tom tabletu, 256 je rozhodně bezpečnější varianta, ale samozřejmě bude to dražší. Tohle zařízení už do jisté míry počítá s tím, že jste napojený na cloud a zálohujete do cloudu a sdílíte přes cloud, takže samozřejmě potom všechny ty věci je dobrý synchronizovat a máte tady i Creative Cloud, takže prostě všechno, co tady uděláte, se vám automaticky může synchronizovat do Creative Cloudu a podobně. Můžete samozřejmě napojit jakýkoliv jiný cloud. Ty nové varianty z roku 2018, tam myslím, že úplně ta základní verze, oni mají trochu jiné velikosti, tam je třeba není 10,5, ale 11 palcová verze a ta začíná tuším na 22-23 tisících, takže zhruba si dovedete představit, jak se to jako zvětšuje a ty tablety jdou do řádu jako 40, snad i 50 až k 50 tisícům vlastně za celý ten set, což je jako neuvěřitelná bomba, jako, ale prostě tak to je, no. Já jsem se k tomu ještě pořídil takovýhle obal za pár stovek, je to nepromokavý, tady si takhle hodím tušku, uvnitř je to hodně jako polstrovaný, měkký, takže se vám ten screen jako nijak nepoškrábe, samozřejmě vyjde se vám tam i klávesnice a jako mám v tom vlastně kabely, nabíječku, takže je to takový jako set, nemusím honit potom kabely všude možně po baráku, ale mám to v tom, šoupnu tam tablet, dám to do báglu a jdu a moc to neřeším, takže to si myslím, že je docela dobrý něco takového si pořídit. Pro koho to zařízení je a pro koho to není? Jak jsem říkal, není to pro lidi, kteří jako potřebují desktopový systém, to rozhodně ne. Myslím si, že to ještě není pro lidi, kteří potřebují jako robustní aplikace, který prostě nemají žádnou alternativu. Určitě si na začátku zjistěte vlastně, jaký alternativy k těm desktopovým aplikacím, který máte, který používáte, jestli jsou vlastně na iOS a jak fungují a jak se vám s nimi bude dobře dělat. Myslím, že pro lidi, co kreslej, skicují, ilustrátory, koncept artisty a jiný lidi, prostě, kteří jako kreslej, po případě fotografii, který pracují i v nějakém Lightroomu a podobně, tady je celý set těch Adobe aplikací, třeba na retuše a podobně, úpravu fotek, tak si myslím, že tohle zařízení je opravdu hodně zajímavý. A je to o tom, že si to prostě vezmete ven, že s tím pracujete. Mobilita, mobilita, mobilita. Jo? Tohle je na tom boží. A nejenom ven, ale prostě jako do postele, na gauč, do vlaku, když někam jedete, a nebo prostě do té restaurace, do té kavárny, někam prostě si sednout na louku do lesa a prostě na tom kreslit. Tady je tohle zařízení boží. Možná vás zaujalo jako právě ta mobilita a taková věc, ale nemáte prostě prachy na takhle drahý zařízení. To se dá pochopit, zkuste se mrknout nějaké alternativy, pravděpodobně to bude nějaký Android v tuhle chvíli. Bude to o level níž, ale samozřejmě je to nějaký startovací point. Uvidíme, co nám nabídne budoucnost a další výrobci, kteří třeba přijdou s něčím podobným. Tak jo, jestli se vám tohle video líbilo, tak mu určitě dejte palec, můžete odbírat ten kanál. Pokud máte nějaký nápady, komentáře, s něčím nesouhlasíte, nebo máte naopak nějaký dotaz, tak určitě pište do komentářů pod tohle video. Pokud byste chtěli poradit se svým kreativním podnikáním, tak mi určitě můžete napsat taky, protože to je to, čím se zabývám. Dělám tak jako poradenství, mentoring v oblasti kreativního podnikání tvůrcům, ať už jste ilustrátoři, grafický designéři, fotografové, animátoři, videotvůrci, křičkaři, tatéři a tak dále, kreativní podnikatelé, profesionálové, tak jim pomáhám vlastně s tím, jak se propagovat, jak hledat nový klienty, jak si nastavit ceny, cenotvorbu obecně na celou svou práci, jak si vystavit portfolio, jak správně komunikovat s klientama nebo si vykomunikovat lepší podmínky práce a podobně, tak mi určitě můžete napsat. Pokud vás zajímá tahleta oblast, tak se určitě podívejte na kreativnikreatury.cz, kde s Tomášem Sobelem děláme na tyhle témata živý streamy a různý povídání a tak dále, takže tam určitě mrkněte taky. No a pokud máte snad nějaký projekt, ať už výtvarný, kreativní projekt, nebo máte prostě firmu, kde potřebujete pomoct třeba s brandingem nebo marketingem, tak ilustrace, komiksy a animace jsou hodně dobrá věc, cesta,
kterou propagovat vlastně služby, produkty a značku jako takovou. Takže s tímhle se na mě určitě taky můžete obrátit na to, když tak mrkněte na michaelpetrus.cz. Tak jo, já vám děkuju moc, mějte se fajn a ještě udělám nějaký povídání na téma aplikace Procreate. Tak jo, čus.